Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsem zase v mým domáckým bikeparku Kálnica, samozřejmě jak jinak než na svým novým freeridovým kole Rosebike Scrub, který jsme stavili v minulém videu. No a tenhle ten bikepark je samozřejmě ideální teritorium pro tenhle ten freeridový stroj, takže budeme to poprvé pořádně pojezdit, takže jdem na to. No dneska je lehce po dešti, takže na ty velké liney budeme asi chvilku muset počkat, než nám to vyschne. Takže jsem na místě, který jsem podle mě ve svém videu na YouTube tady ještě nikdy neměl. Tamhle dole je takový malej skok do kůry, malej mulč, takže rozhejbeme to tady, dáme nějaký triky na začátek a potom se posuneme na nějaký traily. Uvidíme, co všechno dneska zvládneme. Sračky! No a pokud nejste z těch lidí, kteří s koncem léta věšejí kolo na hřebík a hledáte, kam by se ještě dalo vyrazit za bajkováním předtím, než přijde zima, tak bikepark Kálnica určitě ideální volba, protože široko daleko je to bikepark, který každý rok jezdí nejdýl, takže ještě pořád máte šanci si tady pojezdit a ty podmínky tady na podzim jsou vždycky naprosto dokonalý, takže můžu jedině doporučit. Teďka si dám svůj asi nejoblíbenější trail tady v tuhle chvíli, SPDH, velký skoky, mám na to ideální kolo, takže tohle z toho jsem si jistý, že si užiju. Tak jedem. A jak jsem říkal, dneska je to tady docela výjimečně takový lehce měkký, oslizlý, tak doufejme, že to pojede v pohodě na tyhle ty docela už velký skoky. Yes! Musím říct, že teď mám fakt jako celku ideální setup na to skákání a na takovouhle trať je to naprosto dokonalý. Takže otočený shark fin. Yes. Yes. Jo, tak tohle to se jen tak neomrzí. Tohle je super. GoPro, stop recording. No a nebyla by to Kálnica, kdyby tady zase nevyrostlo něco novýho. Já jsem teďka na konci vlastně té slopestyleové trati u toho velkého dropu a za ten měsíc, co jsem tady nebyl, teďka tady vyrostly 3 nový dropy, které jsou takové střední velikosti, odhaduju od nějakého 1,5 metru do nějakých 2,5 metru, takže skvělá věc na trénování. No a tady za mnou ještě 3 bonerlogy, což je vlastně překážka, která se v bikeparcích zas tak často nevidí a lidi jsou z toho docela často nervózní, takže tady máte možnost tréninku hnedka ve 3 variantách, takže tohle z toho musím hodně pochválit. Místní šejpři tady opravdu pořád přidávají něco nového, pořád jsou tady nové věci na ježdění, na trénování, takže tohle z toho je naprosto skvělý. OK, tak bychom ten drop mohli rovnou zkusit pokřtít 3.6. Tak pojďme na to. Jo. No a když už to mám natrénovaný tady na tomhle z tom dropu, tak si myslím, že by se slušelo dát to i z toho dropu na té slopestylce, takže připravím si tady druhý GoPročko na druhý úhel z boku a dáme to i z toho dropu. Hele, byl to takovej trošku zaďák, ale myslím, že to beru. Mám gumy docela dost obalený od bahna, takže nebudu si s tím zbytečně moc zahrávat.
myslím, že tady jako potvrzení toho tréninkového potenciálu to celkem stačilo. Mě vždycky baví hledat nějaký zajímavý, trošku netradiční věci k ježdění. Tady třeba za mnou je rozjezd samozřejmě na Big Vito, na další traily. A tady hnedka vedle toho je takováhle boule, z který by se dalo to odpálit a skočit přes to zábradlí vlastně až na to pole, takže to bychom mohli teďka vyzkoušet dát něco trošku zajímavého. Tak a teď si krom nějakých těch zajímavých věcí, tak si dáme ještě už osvědčenou trať samozřejmě velkýho Vítka Big Vito, navíc za lokálním stavitelem Viktorem Novákem, takže všechno jak má být. Jo! Wow! Já jsem měl dobře pomalu. Yes. Dobré. Možná jste si všimli, že kromě toho, že mám nový kolo, takže dneska jezdím i v úplně nový helmě. Tohle je helma samozřejmě od Abusu, model High Drop, integrální helma, která byla dlouho očekávaná. Já už jsem měl možnost ji vidět někdy na začátku sezóny a pár jezdců v zahraničí už ji mělo. Tohle co konkrétně je úplně první vzorek, který se v České republice objevil a je to velká čest a mám velkou radost, že právě já jsem tenhle ten kousek dostal. Strašně se mi líbí ten styl, je taková slopestyleová, má docela krátký ten náustek, je s ní super vidět a fakt dobře sedí, takže opravdu jsem z toho nadšenej. A tahle helma ještě není v prodeji, měla by ale jít do prodeje ještě v letošním roce, někdy před Vánocema. Takže máme už domluvený, že až tahle helma bude venku, tak že bychom s ní měli udělat nějakou soutěž, takže na to se můžete ještě letos určitě těšit. OK, a teď si ještě za Viktorem dám jednu trať. Už jsme to tady taky někdy jeli, lokálové mají oblíbenou. Je to tohle originální Vito, který ovšem je potřeba mít trošku načtený, což já moc teda nemám. Tak uvidíme. Tady jsou nějaký ty skočky a pak dole je to takový trošku zamotaný. Jo, ale tohle je pěkný. Jo, tohle vždycky jedu takovej zakáknutý, jak nevím, kam to vede. Step down je dobrý, ne? Keď se odrazí, odrazil jsi, ne? Snažil jsem se, ale takový opatrný. O, ahaha, oj. Tak jo, blížíme se pomalu do závěru dnešního videa
a musím říct, že dneska je super ježdění a i přesto, že včera docela hodně pršelo, tak vlastně tady v Kálnici dneska se dalo skoro všechno jezdit s výjimkou té velké Big Airliny, která ale věřím, že už zítra bude zase úplně v pohodě jezditelná. Co se týče kola, tak musím si to teda jedině vychválit, protože setup je naprosto skvělý. Konečně mám opravdu takový kolo, jaký jsem si představoval. Relativně malý a obratný na skákání, na triky, na takovéhle věci, ale s dostatečným zdvihem a tuhý, takže v podstatě pobere cokoliv, co mu člověk naloží, takže tohle je fakt skvělý a mám z toho obrovskou radost. Tak jo, to už bude pro dnešek úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!